Vítejte v Zelenči, obci, která je oblíbeným místem k životu především pro své přímé vlakové spojení do centra Prahy. Na prodej tu mám moderní a doslova vymazlený dům v dispozici 4+KK. S garáží, krytým parkovacím stáním, chytrou domácností, fotovoltaickou elektrárnou a spoustu dalším vybavením, které je zahrnuto v kupní ceně. Tak si ho pojďme prohlédnout. Osobně si dovedu představit tady bydlet. Máte to stejně? Tak na nic nečekejte a zavolejte mi. Mé jméno je Martin Březina a těším se na viděnou na prohlídce. Remax Alpha. Kvalitní realitní služby.